No a pak jsem si tam jenom, že si s někým napíšu, že se nudím a že, jako, že, si, to, že si s někým jako jenom tak napíšu nezávazně. No a jsme se, tak jsme se zapsali. Za 14 dní jsme se viděli. No už na celý víkend pak přijel, no a už byla ruka v rukávu. Dobrý. Vlastně narozeniny, on mě chtěl pozvat na večeři a u té večeře mě pozvat, teda... Pozvat dom. Pozvat na naši svatbu. No a to jsem mu překázala, protože on se furt vymluvil, že potřebuje domů na záchod, že potřebuje domů pro papíry. No a nakonec teda jsem mu řekla, jako, že proč tam teda musíme, když to, jako ta restaurace je po cestě, takže pro ten prstník nemohl jet, takže jsem mu to zkazila. No a pak vlastně na můj svátek udělal snídaní. A ne, to jsme neměli malýho, to jsem byla těhotná, to jsme měli v břichu ještě. No a měla vlastně snídaní a pak si ke mně klekla, tak já jsem to furt nepochopila, já furt, že on chce mluvit s malým, tak si jako sklekl, aby byl jemu blíž. No a pak jste pláku vydal ten prstínek a zahrnul si. Martin, jak ho všichni známe, je sportovec. Pořád se honí po hřišti za nějakou míčudou. A dlouhou dobu běhal sem a tam a sám nevěděl, za kterou stranu vlastně hraje. Najednou se objevila Janča a ukázala, že Martin potřebuje kouče s jasným cílem a odhodláním. Chvilku to trvalo, ale kouč byl neústupný. Pak i Martin najednou věděl, co s míčem udělat. Dokazujeme Filipek. Jani, musím říct si, že jsi odvedla kus dobré práce. Today is the greatest day. Today is the greatest day.